Takhle to ještě někde na letišti vypadá, ale tak to vypadat nemá. Základní výcvik létá od časných hodin, ale výkonní plachta se teprve scházejí. Oblačné ráno slibuje pěkný plachtařský den. Počasí vypadá opravdu nadějně. Čas nepočká, ale nevadí. Všechno se dá dohonit. Vyhodnocení meteor situace není. Tak jeden zavolá na meteor a druzí zatím připraví letouny. Ale zrovna tady musí být vrtule. Ale ani s tím si tihle plachtaři hlavu nelámou. Meteor zpráva je výborná. Jde se na to. Všechno je připraveno, spíše skoro připraveno. A kam se vlastně poletí? Ještě, že se přizpůsobí i náčelník a rozkazy napíše na koleně. Letí se samozřejmě 300. Mapa by neškodila, ale plachtaři jsou dobrý kolektiv. Když jednomu chybí, vypomůže druhý, i když opravdu nouzově. A ještě něco chybí, barograf. Náčelníkovi se to přece jen nelíbí. Ale blížící se rozpad a čas rozhodují. Start s bočním větrem a křídlem na zemi může být i nebezpečný. Ale kdo by tahal větroně na druhý konec letiště? Ve vzduchu už všechno závisí na umění a dobré přípravě, ale o té raději příliš nemluvme. Tak tomuhle se právě nevede. Točí, točí, ale výšky ubývá. A přistání je opravdu svérázné, není-li spíše trestuhodné. To Jirkovy zkušenosti se hned poznají. Pěkný kongestus se musí náležitě využít. A to Jirka dovede. Létání podle přístrojů neovládá. A povolení nemá. Ale co se může stát? Stoupání je. Přístroje však nějak neposlouchají. Už aby toho byl konec. Konečně venku. A ta výška, to je určitě zlatá. Správně se zorientovat by neškodilo. Avšak podle staré školní mapy to není snadné. Ale co? Bude držet kurz a doletí i bez mapy. Ovšem s tímhle kompasem neudrží ani ten kurz. To je situace na přistání, ale Jirka se tak lehce nevzdá.
Zatímco náčelník netrpělivě čeká na telefonické hlášení, chystá se Jirka, bojující již několik hodin s nedostatky své přípravy, na přistání. Musí být samozřejmě důstojné. A blízko lidí, aby viděli, kdo přistává. 300 není přece výkon pro začátečníka. Jirka se samozřejmě dočkal nepříjemného překvapení. Přistál v Benešově a kilometr od letiště. Tak místo 300 je to 70 kilometrů. A zlatá výška? Barograf samozřejmě nešel. Inu, jaká příprava, takový výkon? Podívejme se tedy, jak má taková správná příprava vypadat. Jednou z nejdůležitějších podmínek úspěchu je soustavné studium zeměpisu. Do schématu hranic republiky zakreslují plachtaři důležité orientační čáry a body. Vytvářejí si tak nezbytný přehled o jejich vzájemné poloze a ten usnadňuje orientaci za letu. Na všeobecný zeměpis navazuje podrobné studium plánované trati. Instruktor určí zásady navigace pro jednotlivé úseky. První část letu probíhá podél řeky Labe, na kterou navazuje dvoukolejná železnice. Orientace vycházející z těchto výrazných čar je snadná a spočívá v udržování letu podél orientační čáry nebo v její blízkosti. Další část tratě nemá tak výraznou páteř a důležité proto budou i čáry kolmé na trať a jednotlivé orientační body. Zvýšenou pozornost věnuje instruktor podrobnému rozboru orientace v blízkosti letiště. K přípravě patří rovněž informace o zakázaných prostorech a letištích pro nucená přistání. Instruktor nezapomene také na orientaci v prostorech odchýlených více od trati a rozebere i činnost v případě ztráty orientace, aby plachtaři byli připraveni na všechny možnosti při letu. Příprava přeletu nekončí na učebně. Její nezbytnou součástí je péče o materiál. K tomu patří především kontrola přístrojů a pravidelná kompenzace kompasů. Důležitou součástí vybavení plachtaře je barograf a padák. Mají být vždy včas připraveny.
Podívejme se nyní na praktickou přípravu přeletu na trati Mělník-Žilina. Meteorolog vyhodnotil zprávy pro plachtaře a oznámil situaci vhodnou pro přelety. Náčelník vydá pokyny instruktorům, kteří povedou předletovou přípravu. Plachtaři, určení podle rozsahu přípravy a zařazení v osnovách, jsou svoláni na učebnu. Po souhrnné informaci o letovém plánu kontroluje instruktor připravenost k letu, potřebné pomůcky a znalosti pilotů. Teprve po kontrole navigační přípravy následuje podrobný meteorologický rozbor. Pak jsou vydány rozkazy k letu. Nejvhodnější meteorologická situace ke startu ještě nenastala a zbývá tedy čas. Plachtaři ho využijí k poslední kontrole, spuštění barografů a k přípravě padáků. Volného času je dobře také využít k důkladné prohlídce letounu. Neuškodí ani poslední studium mapy. Když se řídící létání zkušený plachtařský instruktor přesvědčí, že meteorologické podmínky odpovídají předpovědi, svolává plachtaře a vydává poslední pokyny ke startu. Své přesné úkoly mají i pomocníci a letištní směna. Klidná, plynulá příprava a klidný, plynulý provoz, to je prvním předpokladem úspěchu, na kterém se musí podílet celý kolektiv. Na každé zdánlivé maličkosti závisí nejen úspěch, ale i bezpečnost pilota. Vysoko v oblacích se plachtař spoléhá už jen na své umění a znalosti. Jirka je dobře připraven a pracuje klidně.
zapsal vypnutí a ustředil se ve stoupavém proudu. Když původní stoupání zesláblo, nasazuje vypočítaný kurz a odlétá na trať. Pilot si ověřuje výškový vítr, aby s ním mohl při dalším letu kalkulovat. V 700 metrech nalétává nový stoupavý proud. I hned po ustředění určuje pilot přesně svou polohu, z níž bude vycházet při nasazení nového kurzu. Nyní se může klidně věnovat kroužení a sledování vývoje oblačnosti ve směru letu. Po ukončení výstupu si pilot ověří snos během kroužení a nalétává podle vývoje oblačnosti nový kurz. První místa jsou pilotovi známa. Další však již kontroluje pečlivě podle mapy. Zachovává správný postup, porovnává mapu s terénem a věrohodnost svých poznatků ověřuje důsledně na několika charakteristických bodech nebo čarách. S mapou pracuje především při přímém letu, kdy ji může trvale orientovat k severu. Asi po hodině letu vypočítává pilot traťovou rychlost. Důležitý údaj usnadňující další orientaci. Na trati se objevují nevhodné podmínky a pilot se rozhodne k odchýlení od původního směru, tedy i od orientačně výhodného labe. Pilot zaznamená pečlivě místo a čas odchýlení. Orientace v novém směru je obtížná a musí vycházet i z takových pomocných bodů, jakým je třeba charakteristický zákrut silnice na úpatí Železných hor. Při dalším letu se objevuje nesouhlas mapy s terénem. V tomto prostoru není na mapě zakreslena žádná větší vodní hladina. Mohl by to být důsledek ztráty orientace. Pomocí několika menších orientačních bodů si však pilot ověřuje svou polohu i skutečnost, že přehrada pod letounem není na mapě zakreslena. Hlavním navigačním prostředkem je v této fázi letu kompas a čas. Po překonání kritické oblasti vypočítá pilot svou přibližnou polohu. Vychází z průměrné traťové rychlosti a doby letu od posledního známého místa. Potom si určí nejbližší orientační čáru, protínající trať letu a přibližnou dobu letu k ní. Očekávaná dvoukolejná železnice se státní silnicí se dlouho neobjevuje. Ale je to jen dojem a rozhodující v takové chvíli jsou hodinky.
Konečně je tu očekávaná čára. Na ní lze již snadno určit přesnou polohu. Krátce potom vlétá pilot do prostoru, kde má povolen vstup do mraku. Když se ustředil ve stoupavém proudu, který končí vysokým kumulem, zapíná pilot zatáčkoměr a kontroluje jeho chod. Ještě před vlétnutím do základny mraku je třeba přesně zaznamenat místo a čas. Tyto údaje jsou velmi důležité pro další orientaci. Potom vlétá pilot do mraku. Po dosažení výšky 2800 metrů nasazuje pilot v mracích vypočítaný kurz. Let mezi mraky trval 45 minut. Když se definitivně objeví Země, musí pilot určit svou polohu. Směrodatná je doba a rychlost přímého letu, doba kroužení a kurz. Mapu lze srovnávat s terénem podle komplexu lesů, rovinatého terénu i vzdálených hor. Terén zhruba souhlasí. Přesné určení místa však chybí. Definitivně se Jirka zorientoval o chvíli později u Tovačova na řece Moravě. Takový navigačně důležitý moment je třeba pečlivě zaznamenat. Letoun se po několika hodinovém letu blíží zvolna k cílovému letišti. Vpředu na úpatí Hostýnských vrchů se objevuje městečko Bystřice. Je to dost nevýrazný, ale před vlétnutím do hornatého terénu důležitý orientační bod. Nad Rožnovem nalétl Jirka silné stoupání. Rozhodl se k jeho maximálnímu využití, aby si zajistil bezpečný přelet zalesněných masivů javorníků. Během kroužení počítá výšku nutnou k dolétnutí na cílové letiště. Když jí dosáhl, nasazuje kurz přímo na Žilinu. Žilina, 300-kilometrový přelet je splněn.
Ještě poslední porovnání letiště s mapou a pak se pilot připravuje na přistání. Pečlivé zařazení do okruhu a vzorné ukázněné přistání patří samozřejmě k úspěšnému přeletu. Úspěch našeho plachtaře je úspěchem celého kolektivu lidí, kteří mu byli učiteli, pomocníky a rádci. Takový přelet je zaslouženým důvodem k radosti a uspokojení. Největší zásluhu má však plachtařova cílevědomá a svědomitá příprava, bez které není možno dosáhnout v žádném sportu, tím méně v létání, trvalých úspěchů.